Karlovarský kraj chce postavit ve Skalné na Chebsku nové chráněné bydlení na Panské louce a s dotací z ministerstva. Rádi bychom tam vybudovali dvojdomek, kde by mělo být umístěno 9 klientů z našeho zařízení PATA. Půjde o chráněné bydlení. Je to v současné době další proces transformace, to znamená, že z těch velkých objektů bychom chtěli klienty dostávat do těch alternativních služeb, to znamená, aby se trošku jiným způsobem začlenili do života. Byla schválena dotace, kdy dostaneme větší část z Ministerstva práce a sociálních věcí, je to částka 14 milionů, takže v nejbližší době vyhlásíme veřejnou zakázku, začneme stavět uvedený dvojdomek, a který by měl být postaven do roku 2019. Projekt sociálního začleňování vyjde na 16,8 milionů korun. Kraj dá 10%, to je 1,6 milionů korun. Stát přispěje 840 tisíci a největší část zaplatí Evropská unie, a to 14,3 milionů. Do konce prvního čtvrtletí letošního roku chce kraj vybrat organizátora zadávacího řízení a zhotovitele stavby. Proběhnout by také mělo podlimitní výběrové řízení.